Vítám vás u 38. týdne podle argumentu a témata další růst nákazy, která se nám naprosto vymkla, ale i zhoršující se situace v dalších evropských zemích, ale také senátní volby v druhém kole, či situace v náhorním Karabachu a taky typik podpoře duševního zdraví. Pojďme na zahraniční okénko. Dále pro vás sledujeme napjatou situaci v Náhorním Karabachu, která sice vyústila v oficiálně deklarované příměří, které bylo ovšem už na konci minulého týdne porušováno. No a my jsme se u nás věnovali i často opomíjenému tématu ekonomiky Náhorního Karabachu. Ocituji kousek z článku. Neuznaná republika Náhorní Karabach, která se v posledních dnech znovu stala místem vojenského střetu mezi Azerbajdžánem a Arménií, je normální fungující ekonomikou. Jsou zde průmyslové závody, doly i banky a dokonce i vlastní statistická služba, která ekonomiku formálně sleduje podle norem OSN a Mezinárodního měnového fondu. Podle statistik se místní ekonomika v posledních letech rychle rozvíjela. Nutno však dodat, že Azerbajdžán statistické údaje z Národního Karabachu spochybňuje. Ekonomickému růstu Národního Karabachu také pomohlo rozšiřování osad na přilhajících územích, což je zdrojem aktivních protestů ze strany Azerbajdžánu. Tolik úrevek z našeho článku. V koronavirovém okénku je potřeba uvést, že situace se zhoršuje v celé Evropě. Ovšem platí, že nikde to nedoste tak strašně jako u nás. Ta situace je navíc podstatně horší, protože procento pozitivních testů má být někde kolem 5% a u nás je v desítkách procent, taky blok 50. Což znamená, že trasování a testování vůbec nefunguje a že počet nakažených je v reálu mnohem vyšší. Německo už indikovalo navýšení pokut za nenošení roušek, no a prostě Slovensko jsme zase hlavní strašák. Tamnější premiér Matovič říká, hlavně ať nedopadneme jako v České republice. Nedobrá je situace také v Polsku, které nemá tolik nakažených jako my, ale nemá tak dobrou zdravotní síť jako my. No a k pitomcům se zařadil i premiér Ruté Nizozemsko, který odmítl nařídit využívání roušek. Trump je zpět v Bílém domě, kde může veselé roznášet nákazu, i když on samozřejmě je negativní ale test pro jistotu nikdo neuviděl a neuvidí. V debatě se setkal víceprezident Pence a za demokraty to byla Kamala Harrisová, která může být, pokud Biden vyhraje, hodně důležitá, vzhledem k Bidenově je litě, už jsme o tom víckrát hovořili. Americká média nicméně nejvíc řešila, že Mikeu Penceovi během toho pořadu, kde se střetl s Harrisovou, na hlavě se dělá moucha. No, vidíte to na Fidelovi, samozřejmě si Fidel Kastra, přistála hlubice, na Pencovi sedí moucha. No, to by to odpovídalo. Přinesli jsme článek o významu Černého moře pod názvem Putin Arduan, strážci Černého moře, a ne, jak je důležité znát mapy a souvislosti. Dovolím si opět kousek ocitovat. Turecký proud Turkstream, dodává ruský plyn Turecku a jižní Evropě. Anexí Krymu si Putin zajistil kontrolu nad Azovským mořem, které se otevírá Černému moři a Erdogan si zase hlídá úžiny, dardanany a Bospor. Je to klíčová cesta pro obchodování mezi Černým a Středozemním mořem. Viděno západu evropskou optikou je Černé moře vnímáno jako malé a vzdálené, ale jeho plocha není nezanedbatelná. Z východu na západ se rozpíná v délce 1200 km a jeho plocha 420 000 km čtverečních je srovnatelná s Baltským mořem. Černé moře je obklopeno Gruzí, Tureckém, Bulharském, Rumunském, Ukrajinou a Ruskem. Vlévají si do něj významné řeky Dunaj, Dněpr a Don. Na severu vyčnívá do moře Krymský poloostrov a dále směrem na východ je Krická úžina a Malé Azovské moře, které má strategický význam. Na jihu se bosporským průlivem dostaneme do Marmanského moře a dále skrz úžinu Dardanely do moře Egejského, na které navazuje Středozemní moře a tím se dostaneme až k Atlantiku. Černé moře tak tvoří průsečík mezi Evropou, Evrázií a Středním východem. Teď mi napadlo, že uh, tenhle ten úlev byl docela hezký, uh, hezké cvičení pro zeměpis, že zase děti budou studovat, uh, nebo spíš možná nestudovat z domova. Tak zrovna tohle by nebylo špatný, kdyby byli schopni třeba nakreslit na mapě a udělat si hezky šipečky. No, pardon, učitel ve mně promluvil. Veronika dopsala poslední díl své velkolepé ságy o Bělorusku a samozřejmě i zde musím dát malý úryvek. Po roce 1996 začal Aleksandr Lukašenko budovat politický systém, který je postaven na hyperprezidentském principu, píše Veronika. Ústava dává prezidentovi rozsáhlé pravomoci, a to i ve srovnání se sousedním Ruskem. Bělorusko má velmi slavý parlament i další politické instituce, včetně opozice, která v parlamentu v podstatě neexistuje, nebo se jen omezuje na povolenou opozici v rámci řízeného pluralismu. A první kroky směrem k politickému autoritářství učinili už Lukašenkovi předchůdci u moci například kontrolou médií, takže Lukašenko navázal na a rozvinul již existující konkrétní trajektory. Nepříjemnou pravdou je, že Lukašenkovo autoritářství je adaptivní. Za posledních 26 let prošlo celou řadou fází a dokáže správně reagovat na nálady a potřeby širší společnosti. Jeho života schopnost je postavena na schopnosti přizpůsobit se, předvídat a odvracet hrozby. Znamená to, že se dovede přizpůsobovat i ideologicky, včetně toho, že bez uzardění přejímá ideologické podněty, které si protiřečí s jeho staršími koncepcemi. Příkladem je postup na adaptace prvků běloruského nacionalismu v posledních letech. Hlavním cílem se díky režimní praxi, například zvůle korupce své volnost, stalo udržení se u moci a vlastní politické přežití, respektive politické přežití závisející na udržení se u moci. No a ze zahraničního okénka ještě zmiňme blížící se Brexit, ten je pravda ve stínu závažnějších problémů. Nicméně bylo by opravdu zajímavé, kdyby Brexit nakonec skončil tím, že se spojí e, Irská a republika a Severní Irsko. Přinesli jsme výtah ze zpráv britských poslanců. Podle nové zprávy britských poslanců by neexistence dohody o obchodních vztazích Velké Británie a EU po Brexitu mohla vést k narostu terorismu v Severním Irsku. Zprávu vypracoval parlamentní výbor pro spravodajství a bezpečnost a podle jeho hodnocení terorismu související se Severním Irskem nezmizel. Domácí události. Domácí události začneme s vývojem epidemie, nebo poměru nakažených obyvatelstvů jsme tento týden předběhli Izrael. Jo, jo, ten Izrael, co má to tvrdé zavření ekonomiky. Ale nebojte se, nebojte se, nebudeme se bavit jen o koronaviru. Máme tady volby, jejich hodnocení. Národní plán obnovy, který skoro nikoho nezajímá, když tam je 180 miliard, a také, jak už jsem indikovala, nějaké ty typy na pozbuzení duševního zdraví. Takže jenom dotáhneme to koronavirové Dostali jsme se i na více než 8000. 1500 nakažených za den, což je na rovinu game over. Problém je, že vláda pořád jde stylem patlála, patlála, protože si myslí, že to nějak obruslí. Ne, za těhle čísel už to nějak nejde. A hlavně tady platí, čím ráznější říznu, tím paradoxně levnější to bude. Že tohle prostě určitým lidem nevysvětlíte. Kromě Magorů, kteří si myslí, že koronavir na nás seslali ještě řiv, v čele s Blém Gatesem, aby mohli lidi očipovat, se těžko vysvětluje, že nikdy nebyl a není výběr, vláda to nechá, vláda to zavře znovu. Ta ekonomika se zavře sama. Restaurace, obchody třeba, můžou být stokrát otevřené, ale většina lidí, když vidí 8500 nakažených za den, a je to mnohem víc, jako, tak tam prostě nepůjde. Za jeden den v minulém týdnu umřelo o 41 lidí, tak vidím aktuální čísla, která jsou ještě větší. Krizový štáb, lůžka v hotelích. No a minister zdravotnictví Primula vidí světlo na konci tunelu příští rok, zhruba v červenci. Věnovali jsme se také volbám, které dopadly pro tzv. levicové strany katastrofálně. No a tady znovu ocituji kousek z článku politologa Lukáše Valše. Radost a horečné úsilí jedněch ale ostře kontrastuje s hlubokým zklamáním, zoufalstvím a depresí druhých co nám to udělali, jak nám to mohli udělat. Zase neocenili nic toho, co jsme pro ně v potu tváře tu čtyři roky, tu i dvanáct let dělali. Ech, ti nevděčníci. Lamentují neúspěšní politici z neúspěšných stran nad svými nevděčnými voliči, kteří buď nepřišli, nebo ještě hůř přeběhli do jiného tábora. Jednou ze smutných okolností těchto voleb, že místo skutečné reflexe a sebereflexe politických stran a jejich lídrů, jsme se opět dočkali smršti podobně laděné kritiky na občanů, kteří ji zjevně nepochopili a neocenili někde otcovskou, někde materskou lásku a péči svých volených zástupců. Nikde nezaznělo, je to naše vina. Nerespektovali jsme opakovaná varování a že jsme jich na adresu České levice jen tady v argumentu uveřejnili, píše Lukáš Valeš. O okamžitém vyvození odpovědnosti a složení vedoucích funkcí ani nemluvě. Smutnou skutečností je, že takto mluví představitelé ČSSD a KSČM. Hlavní poražení letošní voleb kteří by přece měli mít klidem lidem nejblíže. Vždyť jsou to levicové strany, nebo snad ne? Popis Lukáše je přesný, panu Filipovi se nechce z funkce, nechce. Stranická základna je očividně k ničemu a není schopná odvolat hned, posouvá to na sjezd, který vůbec, jestli kvůli koronaviru v listopadu bude. Takže styl, každý den dobrý a po nás potopa. je to mi v oranžové barvě, hamáček nemíní odejít a Petříček by rád vedl Prahu. Viděla jsem dokonce naprosto hrůzný dotazník i rozhlas, který byl zaslán představitelům ČSSD. No Kafka by to nevymyslel, přátelé. Smysl pro tu odešel neznámo kam od výroků, že ve volbách vlastně neprohráli. To bylo ještě před druhým kolem senátních, kde to naprosto pro... Kde nezískali ani jeden mandát uh, po argumentaci, nemůžeme odejít z vlády, to by nebylo státotvorný šílený jako. No proběhlo druhé kolo voleb do Senátu. Zájem voličů byl drtivý kolem 16%. Stán ve volbách rekordně uspěl. Je otázka, jestli budou k předsedu Senátu, nebo jestli tam zůstane usazen Miloš Tajvan vystrčil. Ale zásadní je ta otázka účasti. Senát má neskutečně nízkou legitimitu, ale přesto tam ty lidi sedí. 6 let a jsou královsky placený. Zajímavý je, že když hovoříte o referendech, tak vždycky se najde hromada hlasů, co má hrozný obavy o to, aby jako ta účast byla dostatečná, aby jako tam ta legitimita byla u toho referenda. V Karviné stačilo na zvolení senátora 7 voličů. Je to zbytečná instituce, která by se měla buď zrušit, nebo předělat na komoru regionu. Připomínám tomuto tématu články Oskila Krejčího a Marka Bavky. Piráti plánují spolupráci pro příští parlamentní volby se stan, ne liberální technokrati jako alternativa vůči současné vládě. Uououou. No a když jsme u těch liberálů, tak studenti Univerzity Karlovy v situaci nebývalé krize zdravotní, v nebývalých problémech ekonomických přišli s tím, že je potřeba zrušit kolonky na pohlaví. K tomu se snad už ani říct nedá. E, nicméně další čleností, kromě e, tady rušení kolonek, je návrh na kanál Dunajodralabe. Honza Zeman nám k tomu udělal výbornou, velice podrobnou analýzu. Takže kanál jako jo, to umíme, ale zjistit a potrestat výjimka ekologické katastrofy, otrávení živočichů v Bečvě, to ne, to stát neumí. Fajn, že to víme. E, pojďme na ekonomická témata. K Národnímu plánu obnovy jsem sepsala článek, je to dokument navazující na výsledky summitu Evropské unie a vytvoření zvláštního fondu k obnově po koronaviru. My jsme k tomu tématu přinesli i kritické pohledy na celou tu konstrukci, která je samozřejmě spjatá s tím, že Evropská unie vstupuje na finanční trhy. Čero má nicméně možnost fondu získat asi tak 182 miliard korun, takže jako je rozumné přemýšlet nad tím, jak ty prostředky využít. Já jsem ty hlavní výtky sepsala ve svém článku za velice problémové považuji absolutní pocení problematiky práce, která jako všude je priorita, i v těch megatrendech, které tam jsou. A, samozřejmě se potom odrazí, že z politických důvodů, jak jinak, na ní nejdou skoro žádný peníze. Asi 3 miliardy, trapný. Ovšem ministerstvo financí si tam vycpalo to svou zpětnou vratku daně za 27 miliard. Uf, opozice se tetelí na zrušení superhubem mzdy. To jsou mé alternativy vůči současné vládě. Teda. Což je, prosím pěkně, tedy to zrušení a zavedení jiného uspořádání znamená 90 miliard schodku, nejenom tenhle, jako pořád, jo, to trvalé. To znamená, ještě vtipnější je, že v tom návrhu rozpočtu, jak už jsem naznačovala minule, ten plánuje 320 miliard na příští rok ale ono to v tom není. To znamená, reálně ten deficit, o kterém se dneska mluví, po tím vesnice, protože v reálu prostě jsme někde okolo 450 miliard. Nicméně nepochybuji o tom, že ČSSD a KSČM poslouží jako taková trvalá rohožka a udělají to uh, tak, že prostě přijde další novela a pak se budeme skutečně dostávat s tím deficitem někam na těch 450 miliard korun. V poslanecké sněmovně je také kurzarbeit neboli zkrácená práce. Zdá se, že se ten návrh nelíbí vlastně vůbec nikomu. Připomenu, že německý systém ochrany pracovních míst a hlavně kupní síly vznikal velice dlouho a pilovala se dlouho. Zkrácená práce jako trvalý mechanismus by měla nahradit dosavadní programy antivirus A a B. Nejde jenom o ty míry náhrad, o které se vede spor. Důležité je, jak se bude platit pojistné za daného pracovníka ve zkrácené práci, aby se mu to negativně neodrazilo v důchodu. Plus, samozřejmě v Německu je ten jejich Kurzarbeit vázan na pojištění v nezaměstnanosti, je to fondové řešení, ne jako veřejná podpora. Taky by mě zajímalo, kdo to tam vecpal, že nárok může mít i firma, která má čtyři dny zavřeno. Jako pokud jim tak o to nebylo. Což je samozřejmě neufinancovatelný a nesmyslný, že jo, ty čtyři dny a být jako jeden, jenom jeden den funkční je, je, nesmysl. Ale zase musím jednu věc pochválit, to musím. Poprvé je ta pomoc podmíněná. Tak dlouho s tím otravuju, až se to někde projevilo. Takže firmy, které by chtěly dostat tenhle typ pomoci, nesmí odvádět dividendy a nesmí sílit v daňovém ráji. Aspoň tohle. No a Kellner koupil televizi nová. každému oligarchovo jeho médium, teda kromě argumentu, my jako ne. No a dostávám se k sekci tipy, jak zachovat duševní zdraví v těžké době. E, už jsem minule hovořila o sportu a pobytu v přírodě, takže update, Strakapout dostal oříšky, nepřišla si pro ně. Je ale dobře zamyslet se na tím, jak a komu mohu v současné situaci pomoct. Třeba ZOO Praha je zavřená, což je pro mě jako pro sponzora Orangutana tvrdá rána. Zo Praha a její videa krátce ze Zoo. Jeden odkaz vám dám tady k podcastu. Pro mě je to opravdu spruhá v těžké situaci, teď jsou na tom dost zlé, takže kromě toho, že sponzoru Orangutana, možná ještě podpořím nějaké další zvíře, možná Šindum nebo Hrocha, uvidím. Pokud vám to finanční zdroje dovolí, zvažte prosím pomoc postiženým subjektům. A ona to pomoc nemusí být jenom finanční. Možná často stačí, že někomu zavoláte, jestli něco nepotřebuje, a taky pomoc. V tuhle dobu je třeba více než jindy zvažovat, za co utávajte. A koho a co s tím výdajem podporu. No a zdrojem velké radosti, ještě nejen pro mě, je hudba. Bůh ví, kdy se dostaneme na nějaký koncert, ale na YouTube třeba je spousta krásných koncertů. Já jsem se v poslední době vrátila ke svému oblíbenému seriálu, ke Star Treku, takže si dovolím pod podcastem dát odkaz na pražský koncert k 50. výročí vzniku Star Treku. Kategorie Borec a loser opět mezi námi. Místo Borce máme dvě borky o kterých jste si mohli přečíst v nedělním článku od Julianu Assangeovi. Heike Henzlová a Sevim Dagder... Dagdelenová Pardon, které vedou kampaň za Julianovo osobození v Německu. A kousek ocituji. Obrana svobody Juliana Assange je obranou svobody jako takové, objasnila Dagdalenová. S odkazem na povahu precedenců ohledně vydání. V Julianově případu musí být vyslán signál pro svobodu projevu, svobodu tisku a svobodu informací. Požaduje předsedkyně parlamentní skupiny D. Linke ve výboru pro zahraniční věci. Ti, kdo odhalují válečné zločiny, nepatří za mříže. Tam patří ti, kteří se válečným zločinům dopustili, nebo za ně nesou odpovědnost. Nakonec je způsob, jak se vypořádat s žádostí o vydání otázkou politickou, uvedla Dagdalenová. I kdyby o vydání bylo právně rozhodnuto, vláda mu může zabránit. No a pak to byly tradiční kandidáti na lůzra, vzhledem k počtu nakažených nám rostoví lůzři. takže jeden de paní Pekové, která šíří bláboli od začátku pandemie. Jak tahle osoba může mít atestaci, pane bože? No a pak samozřejmě pan Šmucler s expertízou v zubaře na všechno, který si vtipně na Facebooku spletl šafrán s odsunem. To je ta pravá osoba, která bude dávat rady. No a to je všechno za 38 týden podle argumentu rozdělili jsme novou kampaň, která jednoduše říká: omezené finanční možnosti omezují náš obsah i záběr. Máme jen takový obsah, na který nám stačí naše síly, zdroje a umožní nám čas, který můžeme vedle další práce časopisu věnovat. Týká se to jak autorské stránky, tak i informačního obsahu, který je často o krok dopředu, což tady ukazují pořád v podcastech, před českým mainstreamem a zdaleka nemůže využít veškerý potenciál, který má. Následně si potom v sekci můžete přečíst, co všechno stojí za vydáváním argumentu, a ne dva lidé skoro na všechno, to nebudu číst, byla bych tady do půlnoci. Možná někdy příště. Rozloučím se s vámi klasicky, ale státrek. Žijte dlouho a blaze. Příští týden naslyšenou.